Lukáši, když se ozval ten závěrečný hvist a vy jste věděli, že jste se dostali do Evropy, tak spadl z vás konečně ten tlak, který jste měli ty poslední utkání? Tak myslím si, že určitě, že to z nás spadlo, protože jak asi všichni víme, ta sezóna určitě se nedá hodnotit pozitivně pro nás, ale na druhou stranu jsme aspoň teďka ke konci prostě dokázali udržet to páté místo nebo a zaručili jsme si předkola evropských pohárů, takže teď je velká úleva a musíme se určitě připravit v létě na tu novou sezónu. Dneska to byl zápas o všechno, byli jste třeba nervóznější než před jinými zápasy tuhle sezónu? To si nemyslím, nervóznější, věděli jsme, do čeho jdeme, že to musíme určitě bodovat a chtěli jsme k tomu přistoupit jak ty poslední zápasy a myslím si, že se nám to celkem dařilo z začátku, škoda toho gólu, ale druhý poločas si myslím, že jsme si to celkem pohlídali, škoda, že jsme něco nedohráli a celá ta sezóna se nevyvíjela pro Plzeň úplně ideálně, jak těžké to bylo po psychické stránce, protože jste nebyli na těch místech, na které jste byli vlastně zvyklí. Tak byla těžká, byla dlouhá, s několika pauzama kvůli covidu. Ještě jsme měli úseky výsledkový, když jsme to vůbec nezvládali, což jsme asi nikdo nechtěli, ale tak to bylo a teď, jak říkám, jsme rádi teďka za to páté místo, jdeme do poháru, do předkol poháru a musíme se tady připravit. To náročné jste zvládli, teď je před vámi asi kratší dovolená, tak už máte nějaký program, co budete dělat vy konkrétně? Já konkrétně budu doma, protože za chvilku rodíme, takže budu mít takovou zkrácenou dovolenou, ale je čas si odpočinout, načerpat nový síly a ať jsme zase připraveni na novou sezonu.